Ve středu 15. října proběhla v Téčku ve výstavní galerii Univerzity Hradce Králové vernisáž reprodukcí, fotografií a dalších uměleckých děl od studentů Pavly Ceránkové z Pedagogické fakulty z oboru výtvarné výchovy. Krom výstavy fotografií diváci měli možnost shlédnout i promítané video nebo zvukovou prezentaci. Prostor k výkladu svého uměleckého díla dostali všichni přítomní autoři a celá vernisáž zaznamenala vysokou návštěvnost. Galerie pod vedením docenta Záhoranského chystá v blízké době řadu dalších uměleckých projektů.